Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítejte u dalšího videa. Často se říká, proč měnit něco, co skvěle funguje, nebo že na vítěznou sestavu se nesahá. To všem neplatí, ale nebo neměl by platit u produktu. Jasně, když si kupujete nějaký nový produkt, logicky čekáte, že bude lepší. No a dlouho tomu tak i bylo. Jenom poslední dobou se tak nějak setkávám s dalšími generacemi mobilních telefonů, které jsou často horší, za to dražší než jejich předchůdci a tak logicky přistupujete ke každému dalšímu novému produktu s notnou dávkou obezřetnosti. Dneska jsem dostal na recenzi nové FreeBuds Pro 2 od Huawei a znáte to, jak to bývá s nastavenou kaší, druhými díly filmů v kinech a nebo s těma dvojkama na trhu. Ne, buďte v kidu, tohle není případ no nových FreeBuds Pro 2 a vlastně vám hned na začátku prozradím, že jsou tak skvělá, že jsem si za poslední týden ani vůbec nespomněl, že bych vůbec měl nějaká jiná sluchátka. A to se vlastně víceméně v každé druhé recenzi sluchátek většinou rozpovídám o tom, jak nedám při cestování letadlem dopustit na aktivní potlačení okolního hluku na mých XM4 nebo XM5 od Sony. No a víte co? Na mou duši jsem si ani na ně prostě přiletu do Istanbulu nespomněl. Poslední dobou si totiž ujíždím na Disney+, Plus, které přišlo nedávno do České republiky. Vztáhnul jsem si nostalgicky celou sérii chirurgů. Přidělal jsem si telefon pěkně peak designem na kufr. Nasadil jsem si tyhle FreeBuds Pro dva a pohodlně jsem sledoval jak v letišní hale, tak později v letadle jeden díl za druhým, aniž by mě cokoliv rušilo a notabene, abych si vůbec vzpomněl na to, že bych měl svoje sonky v batohu. Chápu, že to zní asi jako momentálně reklama na čtyři značky současně, ale recenzo jsou přece o reálných zkušenostech a ne o papuškování parametrů, které si přečtete v tabulce. Pochopitelně, velké mušle jsou už z principu své konstrukce o level výš a pravděpodobně bych je asi zvolil na dlouhý let přes Atlantik, kde si často sluchátka jenom zapnu pro potlačení okolního hluku při spánku, ale na tyhle dvou až tří hodinové hopy po Evropě v pohodě prostě úplně stačí třeba FreeBuds pro dva odhlavy. Když si totiž dáte na misku vach rozměry pecek, jejich pohodlnost rychlého vydání z krabičky, kterou máte v kapse, versus to velké pouzdro s mušemi zabírajícími místo v batohu, jednoduše vlastně šáhnete po peckách. Pochopitelně druhým argumentem je potom samozřejmě samotná výdrž, kdy velká sluchátka vydrží na jedno nabití bez problémů celý let přes Atlantik, zatímco Huawei aby avizuje 4 hodiny se zapnutým ANC, -čkem, no a nebo 6,5 hodiny s tím vypnutým. A pochopitelně, ale používat tahle sluchátka bez ANC, je jako, já nevím, strčit si do Ferrari dobrovolně omezovat výkonu na 100 koní. Takže vás asi stejně předpokládám zajímá hlavně výdrž s ANC. No upřímně na 4 hodiny, co deklaruje výrobce, se nedostanete. A je to prakticky jediná nevýhoda těchto sluchátek. Já se rádně dostám maximálně na 3 hodiny a 40 minut, ale tahle hodnota pochopitelně bude oscilovat i podle toho, jakou verzi Bluetooth používáte jak moc si nastavíte hlasitost, jak moc v zarušeném prostředí se pohybujete, nebo jestli si třeba nastavíte vysokou kvalitu přenosu hovorů. Je to vlastně jako u mobilního telefonu. Když zapnete 120 Hz režim displeje, telefon také vydrží míň. Když si u hodinek zapnete kontinuální měření tepu, také vydrží míň. Je to teda... Hodně na vás, ale je pravda, že existuje i spousta sluchátek s daleko větší výdrží. Třeba takové AirPods Pro vydrží zhruba o půl hodinku déle, ale peckové XM4 od Sony ty vydrží až dvojnásobek. Na druhou stranu jenom málo která sluchátka budou mít tak skvělý zvuk jako tyhle FreeBuds Pro 2. Ano, bavíme se bez problémů o úrovni Sennheiser Momentum VF 1000 XM4 od Sony, o naprosté špičce toho, co momentálně jste schopni dostat v takto malých True Wireless sluchátkách. Huawei této špičky docíl unikátní konstrukcí dvou reproduktorů, kdy jeden z nich se stará o výšky a druhý s panární membránou zase o basy. Díky tomu je zvuk skvělý ve všech prostě jeho oblastech s frekvenčním rozsahem 14 Hz až 48 kHz. A ať už si pustíte basovou skladbu, vážnou hudbu, popíček nebo naopak podcast, tak všechno uslyšíte opravdu dokonale. Vlastně bych ani nečekal až jak hluboké a plné basy černožského R&B nebo naopak čisté vokály jste schopni z FreeBudsů dostat nebo jak krásně od sebe na první dobrou rozeznáte jednotlivé nástroje při poslechu ACDC. Po hudební stránce si fakt není na co stěžovat. Pochopitelně bude v rámci kvality i záležet na tom, jaký zdroj signálu posíláte do sluchátek. Podpora kodeků je totiž široká. Kromě standardního AAC a SBC je k dispozici ještě Sony LDAC nebo L2HC při datovém toku až 990 kg. A tak i když zvuk je skvělý i na iPhoneu, přece jenom si jenom díky těm kodekům užijete o level výš ještě na zařízeních podporujících ten, ten formát, spíš vlastně na Androidu. A nemusí jít jenom o telefony Sony nebo Huawei, jak by někoho napadlo. Vždyť LDAC mají už i staré telefony jako Xiaomi Mi 9 a tak je potřeba se podívat právě právě na to, zda váš telefon i dané Hi-Res kodeky podporuje. Garantuju vám ale, že i s těmi standardními je zvuk naprosto skvělý a na jeho kvalitu má mimochodem i zásadní roli správně zvolená velikost puntů. S tou vám ale samozřejmě zase výborně pomůže aplikace ta je vlastně také samostatnou kapitolou. Jednak si sice vlastně úplně v pohodě vystačíte bez ní, ale s ní je to daleko lepší. Přes aplikaci totiž můžete monitorovat nabití sluchátek, aktualizovat jejich software nebo si měnit právě třeba charakteristiku hudby díky vestavěnému ekvalizéru. Standardní pojetí zvuku dodal francouzský 9 a je jenom na vás, jestli využijete některý z dalších presetů anebo si nastavíte svůj vlastní. Já jsem byl úplně v pohodě s tím výchozím, stejně jako jsem byl úplně v pohodě s Nastavením režimu ANC na dynamický a mezi jednotlivými režimy ANC jsem prostě já osobně teda ani extra rozdíl nepozoroval. ANC můžete také úplně v pohodě vypnout, anebo si naopak nastavit i režim propouštění okolních hluků, včetně detekce toho, když na vás někdo promluví. Jo a mimochodem, funguje to velmi dobře. Snad jediná prapodivná věc aplikace je možno zapnutí nízké latence, což je režim určený pro hry. No ale ať mi někdo vysvětlí, proč musím při každém odpojení sluchátek ten, ten režim vždycky chodit znova zapínat. Představte si, že si sluchátka koupíte primárně na hry, no a po každém jejich zapnutí budete muset výjít do aplikace, aktivovat ten, režim a příště zas a znova. Jo a mimochodem funguje to v rámci latence docela dobře. Tohle bych každopádně, ale stejně tohleto vypínání, zapínání, doufám, že tohle se zlepší při příštích aktualizacích. No a konečně poslední věcí je ovládání samotných sluchátek a jejich nošení. V uších sedí dokonale, vlastně řadím spolu s OnePlus Buds Pro na momentální špičku mého žebříčku. Příjemně zapadnou a dokonce ani netlačí, ani když v nich náhodou večer usnete, nebo si prostě budete brát i čistě záměrně jako moderní ochranu vašich chrápajících protižků nebo spíš možná proti ním. Každopádně ovládání funguje opět jako u OnePlus Buds Pro, jenom s tím rozdílem, že gest je zde daleko více. Takže různě jedno, dvou nebo trojnásobné stisknutí stopky pro play, pauzu, další či předchozí song nebo ovládání NCčka, posouvání zase nahoru a dolů pro změnu hlasitosti, tohle všechno zvládnete zase i bez samotné aplikace. V té sice na nastavení gest pamatují a jenom s ohledem na vypnutí či zapnutí. Přiřazování konkrétních funkcí jednotlivým gestům potom nejde a musíte využít pouze jenom ty přednastavené. Pozitivní ovšem je, že samotný dotyk probíhá právě skrz tu stopku sluchátek a tím pádem jakékoliv dotlačení do ucha třeba při sportu nebo jenom jen tak, když vám vypadají, zvládnete naprosto, aniž byste si omylem přerušili hudbu. A to bych vlastně málem zapomněl na poslední dvě důležité vlastnosti. Ochrana IP54 právě pro sportovce tu je, a nově je tu pak duální režim připojení. To znamená, že se sluchátky můžete najednou sledovat film na notebooku a když vám někdo třeba zavolá na mobil, bez problému vyřídíte hovor a zase pokračujete ve sledování filmu na tom notebooku. No a o kvalitu hovoru se také bát nemusíte. Za celý týden, když jsem s mluvil nebo telefonoval, nikdo nepoznal, že bych mluvil ze sluchátek. Na sedomí to totiž má trojice mikrofonů na každém z těch sluchátek, které fungují nejen pro ANC, ale právě ve spolupráci ještě s dalším snímačem vibrací z vaší lícní kosti, tak dokonalé fungují, že telefon můžete nechat v klidu v kapse. No a teď přichází asi to nejdůležitější a to je cena. No asi chápete, když jsem vyjmenoval 1000 se Sennheiser Momentum, že vlastně 4990 korun alias 199 euro bude naprosto odpovídající a vlastně vzhledem ke konkurenci je ta cena možná i levnější, než by měla být. A Pochybuju, že se vůbec někdy řekl o nějakém produktu, že je až zbytečně moc levný a že by měl být klidně dražší. Ale tohle fakt je případ těchto sluchátek. Vlastně, pokud porovnáte výbavu FreeBuds Pro 2 versus XM4 nebo AirPods Pro, dostanete za mě momentálně objektivně v mnoha ohledech lepší sluchátka. Pochopitelně, aby ne, AirPods Pro jsou na trhu už 3 roky, XM4 je rok, tak má hlavě logicky značnou výhodu. Jestli vám teda nevadí utratit 5 000 za sluchátka, a nevadí vám teda ta maximální výdrž, ty nějaký ty čtyři hodinky necelý, nemáte se čeho bát a stačí si vybrat vlastně jednu ze třech barevných variant. Dostanete totiž skvělý produkt a vlastně mimochodem při nákupu ještě do 10.7. tak jako dárek i Huawei Band 7. Link na nákup samozřejmě tradičně dole v popisku. Abych tak vlastně celou recenzi zakončil a dnešní produkt možná schrnul jednou větou, tak... FreeBuds Pro 2 jsou kolem 5000 korun za mě nejlepší True Wireless sluchátka, která můžete momentálně dostat. Jestli vám dnešní recenze pomohla při rozhodování, nebo se vám video líbilo, tak budu hrozně rád, pokud ho hodnotíte palcem nahoru, podpoříte tím i ten YouTube algoritmus, a on zase video bude doporučovat dál. Jestli o další videa nechcete přijít, pak klikněte dole na tlačítko odebírat. Já vám hrozně moc děkuju za sledování, mějte se krásně neumřete vedrem a zase čau u dalšího videa.